Proto jsme vytvořili hnutí Nebudu reagovat. Jediným efektivním bojem proti takovému obsahu je ho nesledovat a ani na ní nereagovat. Proto nebudu reagovat. Co když ale datel vojede Kayumiho? Nebudu reagovat. Co když tam dají tantrický 6-hodinový grupáč se svazováním? Nebudu reagovat. Co když zreprodukují video dvě holky jeden kelímek? Nebudu reagovat. Co když tam někomu uřežou nohu? Nebudu reagovat. Co když společnými silami vybudují něco, čím reálně pomůžou společnosti? Budu reagovat. Co když někdo udělá reakci? Nebudu reagovat. Nebudu reagovat.